Krásný den, přátelé. Dnes to bude takové klidnější. Máme tady video ze hry Hardspace Shipbreaker, což je taková opravdu minimálně takhle zpočátku klidná hra. Naším úkolem je tam totiž vždycky si zvolit nějakou starou, nepoužitelnou, nepoužívanou vesmírnou loď, jako máme tady právě před sebou, a rozřezat ji na jednotlivé kousky a ty zrecyklovat. A to je zatím všechno, co já o tom vím. Určitě ta hra toho bude nabízet potom trošku víc. Určitě tam budou nějaký zajímavější prvky ještě, ale ono už takhle samo o sobě, je to takový hodně klidný, člověk prostě si tam řeže, recykluje, rozdělává po kouskách tu loď a vlastně si to tak užívá. A přesně tohle, přesně takhle by mělo sloužit to dnešní video pro vás. Je to druhá loď, kterou já teprve jdu rozřezávat a rozdělávat. A už teďko tam bylo pro mě představený něco novýho, samozřejmě si to všechno popíšeme. Tadyhle je pec, tadyhle je nějaký takový recyklační místo a tadyhle je takové nové recyklační místo, které asi očividně míří rovnou na zemi, nevím přesně. A tam budeme házet nábytek a takový ty radovánky. Tak, tadyhle před sebou vidíme tu naši loď, která samozřejmě bude naším úkolem a my tam asi nejdříve takhle vlezeme. Jak vidíte, tak můžeme se pohybovat opravdu jako volně tadyhle v tom prostoru a chápu, že to pro některé bude kor takhle z videa, vlastně kdy vy to neovládáte, že ovládám si to já a vím přesně, jaký klávesy mačkám a jak si klikám, takže já mám samozřejmě povědomí o tom, kam ten můj dělňas, nebo no, asi něco takového, no, nebo asi nějaký dělňas, tak kam vlastně letí, ale pro vás to může být samozřejmě určitě matoucí, ale budu se snažit, aby to bylo co možná nejpřehlednější, nebudu dělat nějaké jako rychlý pohyby, chápete mě, jo, žádný rychlý pohyby, tak teď jsem se zamotal já sám, abych řekl pravdu, jo, tak počkejte, kde jsem, jo, takhle, tak, se totiž můžu různě naklánět a překlánět a tak, no a když já si tady takhle kouknu takovýmhle jako special pohledem, tak ten mi ukáže, co v těch jednotlivých částech té lodi je, nebo z čeho jsou ty jednotlivé části složeny. A dokonce, když já se vlastně takhle na ty jednotlivé části namířím, tak ono mi to ukazuje vlastně, kam já tu danou část mám recyklovat. Jo? Takže teď mi to tam hlásí ten procesor, potom tadyhle někde tadyhle to barge, jo, to znamená tadyhle to zelený, to je to nový, tadyhle dole jsme viděli furnace, což je tamhle ta pec, takže tak. Takže tohle je nějaký jako zpracovávač, no, já budem tomu říkat asi recyklátor, to bude asi nejjednodušší. Tak, a tahle loď je poprvé, ona je to druhá loď, kterou jsem si tadyhle udělal, jo, nebo kterou jsem si tadyhle zvolil, že bych ji měl rozdělávat, tak tahle loď je poprvé teda narvaná nějakým tím nábytkem a takovýma těma věcma, který já mám právě dávat do té zelené díry mířící asi na zemi, OK, a teď, jak to já vezmu, OK, chytnu a táhnu, fajn, dobře. Myslíte, že to procpu tady? Ale jo, asi procpu. Tak ještě abych samozřejmě řekl, co je mým úkolem, přestože jsem to už jako popsal. Tak mým úkolem je samozřejmě co nejlépe zrecyklovat a rozdělat tu loď, jak jen to půjde, s co nejmenšími ztrátami. To znamená, že bez nějakého zbytečného řezání, se správným mířením těch věcí do těch správných oblastí, to znamená do pece patří něco, do recyklátoru patří něco, do tyhle z toho zeleného transportu rovnou na zemi patří něco, to by mě opravdu zajímalo, co s tím jako dělají, jestli to odchytávají, tamhle to jako letí volným prostorem, OK. Ne, já to nebudu spochybňovat, že jo, na to by tady mohl být jako Lukáš, astronaut, ale kdo já jsem, abych tohle z toho vůbec jako mohl spochybňovat. Tak, vezmu tady další krabici, vytáhnu si ven. A jak jsem říkal, tak by tohle z toho mělo být opravdu taky klidnější a myslím si, že jako samozřejmě je možnost, že v pozdějších fázích té hry, kdy už tam budeme mít náročnější úkoly, teď je to zatím jako asi relativně jako dost jednoduchý, ale kdy tam později budeme mít náročnější ty úkoly, tak možná, že to bude trošku stresovější záležitost, ale zatím mi to přijde velice klidný a to bych chtěl, aby bylo i tohle z toho video, aby to bylo taková jako uvolněná část, případně dne, pokud se na to koukáte. No, no, kdybyste se na to koukali, jako můžeme říct v noci samozřejmě, že jo, ale prostě, aby to byla pro vás taková uvolněná část, abyste to mohli poslouchat případně jenom na pozadí, nebo jste se na to mohli na pozadí koukat, k tomu něco dělat, protože samozřejmě za stolik se to očividně tadyhle s tom neděje, můžeme si u toho hezky povídat a mně se zdá, že tohle je ideální hra nejenom na takováhle klidná videa, pokud byste o ně měli zájem samozřejmě, jo, ne, než jsou to takový ty klasický
šílenosti, které často ve videích děláme, nebo spíš já dělám, vy jim přihlížíte a snad se bavíte, tak tohle je opravdu také klidnější. A já věřím, že by to mohlo sloužit i k nějakým jako popovídání si například o dalších věcech na kanálu. A hlavně by to mohlo sloužit také k dobrému povídání si na streamu. Protože prostě když já tam budu takhle rozřezávat loď nebo recyklovat loď, tak to bude prostě úplně super. Můžu se koukat. Tady se mi pravděpodobně jako jen tak nic nestane. Jo? Samozřejmě můžu se ztratit asi, můžu zajet tamhle do pece, ale řekněme, že budu tak dostatečně opatrný, že se mi to nestane, takže můžu sledovat vaše komentáře, jo, takže věřím, že by to mohlo být něco dobrýho. Jo, počkej, já mám tamhle přistoupit k nějakému kiosku, dobrá. Já jsem měl totiž úkol zrecyklovat tadyhle v tomhle s tom 5 věcí, což jsem udělal samozřejmě, přesto, že jsem tady do toho mluvil, tak jsem částečně postupoval, doufám, že jste to zaregistrovali a doufám, že oceňujete můj multitasking. A teďko, co pak je to tady se vlastně děje? Jo, já koukám, že už mám nějaké. Jo, a to jsem předtím podle mě neměl. Já mám životy a palivo. Hustý, to já jsem předtím neměl. Mimochodem, mise začíná vždycky tak, nebo mise. Ještě před mise začíná tak, že my tam máme nějaký jako pokojíček tadyhle na té stanici. Tam máme svůj postel, svůj terminál, jako takový počítač. Vypadá to mimochodem stylizačně, třeba ten počítač vypadá dost jako z prvního Vetřelce, nebo z Alien Isolation. A celý je to takový hezky papundeklový, jako moc pěkný, moc se mi to líbí. A já mám teďko přistoupit tady k tomu terminálu a aktivovat ho. Dobře. OK. Tak, my máme nějaký peníze, někde určitě někde budou nějaký peníze, jo, asi tady, máme jako docela dost, takže tohle to si asi můžeme to, a já si tady mám něco teď jako koupit, asi suit pečky, bych řekl, že jo, protože můj suit na tom není zrovna dobře, tak si ho koupím, nejde to, dobře, no, tak já půjdu zpátky. Bezvá, tím, že se mi otevřel achievement, tak se mi přestala nahrávat hra. No, není to skvělé, to je opravdu velice skvělé. Dobrý, takže teďko už jsem volný, předpokládám. Já tu misi můžu kdykoliv ukončit. Nahoře vidíme nějaký nebezpečí, který tenhle loď nabízí. Je to dvojka. A taky tam vidíme ten progress bar, který my postupně budeme naplňovat. Snad ho naplníme až ke konci. Tu předchozí loď jsem naplnil skoro úplně. To bylo nějakých 99% nebo něco takového se mi povedlo, takže budu samozřejmě cílit na něco podobného a uvidíme, jak nám to půjde. To, jak se to naplňuje, tak znamená, kolik těch věcí vlastně zrecyklujeme, jak moc se nám to daří, kolik jich zničíme a tak, takže všechno tohle na tom závisí a já se budu snažit prostě být co možná nejopatrnější. Možná to ve výsledku bude delší, než jsem očekával tohle z toho video, protože díky tomu, že tady budeme vynášet i tenhle ten nábytek, tak tak nám to asi něco zabere, ale o to víc prostoru, jak říkám, k tomu nějakému si bavení a takovému klidnému povídání si. Jinak doufám, že jste rádi, že v poslední době se opět snažím docela dávat videa a nebo ať videa, tak streamy, prostě obecně se snažím. Activate. Funguje to? Asi ne. Nepřipadá mi to. Ne, nic to nedělá. Můžu to vzít. Tak pryč s tím. Dobrý. Bylo to. OK, tohle to bylo za 80, skoro 5000 dolarů. Pohoda. Takovéhle blbá páčka, co? Co jo? Taky bych chtěl jednu takovou páčku z doma mít, prodat jí za 85 000 dolarů a byla by sranda. To by byla party. Tak, já se samozřejmě tady můžu takhle rozhlídnout. Já tyhle z ty žlutý místa, to jsou místa, kde mi to doporučuje řezat. Nebojte, k tomu se dostaneme určitě a doufám, že si to užijeme. Ona se v jeden moment, nebo tak to bylo s tou předchozí lodí, že já jsem pronikl takhle dovnitř, podobně jako tady. Všechno jsem to tam rozřezal a najednou se ta loď pomalu začala rozpadat a pak, když jsem do něčeho narazil, ať už můj dělňas nebo kosmonaut, je těžký ho nějak nazvat, můžeme mu prostě říkat Lukáš,
tak jakmile, ať už s ním nebo s nějakým svým nástrojem jsem s něčím pohnul a něco tam narazilo do něčeho, tak se to začalo prostě rozpadat, protože tam spousty těch bodů, který tam byly právě a drželi to pohromadě tu loď, tak já jsem je prostě rozřezal. A krom teda takového rozřezávání těch jednotlivých bodů, tak máme skutečně jako možnost nějakou část té lodi rozříznout třeba na půl. Jo? To si ale určitě dneska ukážeme, protože my máme samozřejmě nějakou omezenou schopnost tahat ty věci. A musíme dodržet určitou váhu těch věcí. A pak, když jsou moc těžký, tak my je takhle neutáhneme. Jo? Tadyhle to byla nějaká blbá krabice, kterou samozřejmě jako my jsme schopni tadyhle takhle vytáhnout z té lodi a hodit tady do toho prostoru někam, který vede prostě někam, nevím. Já se potom, Lukáše, musím na všechno tohle z toho zeptat. Já jsem přišel dneska k tomu videu dost jako nepřipravený, takže to mě jako mrzí, ale říkal jsem si, že se mi to moc líbí ta hra, takže vám ji natočím, že by třeba mohla bavit i vás, no, ale očividně jsem jako přišel dost nepřipravený. Tohle to taky, jo, a to tam drží, jo, a vidíte, tohle bude odříznout, podle mě hezky. Možná, když se na to takhle podívám. Kde to tam drží? Tadyhle někde z druhé strany to tam drží asi. OK, dobře. Tak se na to jdem kouknout, ne? To zkusíme odříznout. Je to matoucí, co určitě takhle pro vás. Jak tady lítám. Je to tak? Drží? Vypadá to, že to tady opravdu drží? Nějaký pantíky? Aspoň si to ukážeme, jak to vypadá. Jo, drží. Já se můžu takhle kdykoliv na místě zastavit, jo, říká se tomu prostě brzda tady v té hře, můžu se takhle naklánět. Wow. Doleva, doprava, můžu klesat, stoupat a samozřejmě prostě navigovat se potom na místo, kam potřebuju. Tak, tohle to, tenhle ten paprsek, se kterým jsme doteď zatím hráli, tak je takový chytač prostě těch věcí. Viděli jste, že já chytnu nějakou věc, dotáhnu si ji kam potřebu a pak ji můžu odhodit nějakým určitým směrem. Další můj nástroj je tenhle ten řezač. A to je přesně to, co dneska budeme používat taky hodně. Akorát jsme neměli k tomu možnost zatím se dostat, tak já jenom, jo, skutečně to patří do toho zeleného, bezvadný. Takže, tohle je takovýhle jako odřezávač těch částí, nebo prostě rozleptávač těch nosných míst a v ten moment to zmizí a je to OK. Pak ho můžu přepnout do určitého jiného módu, tohle je takhle, a můžu rozřezávat, to si ukážem, nebojte se. OK, musím si naplnit O2. Fajn. Tak já tam jenom dojedu. Ocenil bych tady nějaký jako rychlý trysky, ale předpokládám, nebo vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby to později v té hře bylo. Klidně mi samozřejmě, pokud už to máte dohraný, tak mi klidně dejte nějaký tipy. Mimochodem, pokud máte zaplacený Game Pass, tak ta hra je součástí Game Passu, tak jsem se k ní dostal já. Tak. O2. Paráda. To je fakt bezvadný, že ty achievementy mi vypnou to nahrávání. Musím si na to dávat pozor. Ale dobrý. Jo, já už jsem, hele, za ty roky, mimochodem brzo to bude 12 let, co nahrávám, tak za ty roky já už jsem přečkal takových věcí, takže nějaký, že mi achievement tady z Xboxu vypne nahrávání, to mě vůbec jako nedokáže rozházet. Člověk by normálně nervoval, ale takováhle banalitka vůbec to mě nedokáže rozházet. Tak, a teoreticky, tenhle ten poklop by celý měl snad jít vzít. A je to tak? Vidíte? Odříznul jsem ty panty, který ho drželi, a teďko to můžu takhle celý odtáhnout a hodit do prostoru. Vidíte, že je to těžší, takže ten můj odhoz byl samozřejmě mnohem menší, protože teoreticky by to mělo stejnou silou odhodit i mě, že jo? A předpokládám, že to má jako nějaký dorovnávací trysky a díky síle těch trysek, jo? Že tady nehraje úplně roli moje váha, ale právě nějaký to proti popostrčení těma tryskama teoretickýma, tak to má určitě nějaký limit. Tak tohle se taky, nevím co to bylo, ale vyrval jsem to ze stropu, řekněme. Tak hodím to tam. A vidíte, že já už mám skoro první checkpoint a to jsem do té lodi skoro neříznul, ale jen jsem tady vybral nějaký blbý nábytek, takže to je docela dobrý, ne? OK, tadyhle to je hodně. Jo,
Prej tadyhle v té lodi už je nějaký jako možnost nějakého výbuchu a tohle to přesně si říkám, že by možná mohlo být ono. Takže na to si asi musím dávat potom trošku pozor. Já nevím, jestli když to jako vyrvu, tak to bude v pohodě, nebo jestli jako když bych do toho říznul, tak si jako myslím, že je skoro jistota, že by to bouchlo. Že to je něco, co já samozřejmě nechci. Protože by to, nejenom, že by to mohlo zranit mě, a já se asi můžu nějakou formou tadyhle ozdravit, protože si tam koupím prostě to. Ale pravděpodobně by to mohlo tady znehodnotit část té lodi a to já určitě nechci. Takže vezmu tadyhle ten. Jo, tady je další, koukám. Tak nevím, si to můžeme asi jako vyzkoušet. No, já bych jako úplně opravdu nechtěl to podělat, protože by to byla, já si myslím, velká škoda. Zrovna tohle z toho mi přijde taková hra, kde si opravdu užívám to, že se snažím být dobrý, bezvadný, super. Viděli jste palec nahoru, máme teda ten první cíl hotovej. Počkej, tadyhle co tadyhle to? Jo, celá tahle část se má recyklovat tady do toho zeleného. Zatím jsme recyklovali jenom tam, co? Nebojte se, určitě se k tomu dostaneme. Tak, tadyhle jsem ještě si nevšiml. Jak říkám, tohle to bude mnohem takový jakoby uvolněnější. I můj přednes je samozřejmě méně afektovaný, když bych to měl zjednodušeně říci. Doufám, že si to užíváte. Věřím, že tohle by si mohli užít mý starší diváci, ještě z dob třeba nějakého takového neznámého kanálu LP by Marta nebo něco takového. Mimochodem, to jsem se chtěl vrátit k tomu, že já jsem to započal, ale nedořekl jsem to, že už to bude v květnu, to bude 12 let, co točím. To je úplně šílený a neskutečný. Určitě chystám něco velkého, takže to se nemusíte bát. 11 letku jsem docela jako přeskočil a odignoroval, dělali jsme, že nic. Já nemám obecně rád lichý čísla, jo, takže nebylo to tím, že bych byl línej, to ne. To bylo tím, že prostě nemám rád lichý čísla. Takže jsem si prostě řekl, že to odignoruju, tohle se dá vytrhnout? Mohlo, ne? Dá se to vytrhnout, jakože já jsem říkal, to by mohlo, ale ve skutečnosti jsem tomu nevěřil. Ale dobrý, super. No, takže protože nemám rád lichý čísla, věřte mi prosím vás, tak jsem odignoroval 11, ale 12 na tu se vrhnem určitě jako a budou velký oslavy. Tak doufám, že do té doby rozjedu co možná jako nejvíc věcí, protože určitě do té doby jako se budu snažit maximálně makat, jak jen to půjde. Snažím se už teďko videa, streamy a i ty shorts, i ty kratoučky videa se snažím dávat. Prostě snažím se vás co možná nejvíc bavit. A mě je jako úplně jasný, já si naprosto uvědomuji moji situaci a můj status, jo, že jsem takový dinosaurus, který prostě ne vyhnout, ale zrovna se mu nedaří. Jo, tohle je něco, co já si jako naprosto uvědomuji. A to, že se mu nedaří, je jako částečně nebo do určitý míry nedaří. Jo? Já to nechci jako zlehčovat nějaký můj počet odběratelů nebo shlédnutí nebo něco takového. Je to prostě do určitý míry to, jak se prezentuju, jo? Že prostě opravdu jsem dinosaurus v tomhle ohledu, že je tam vidět, že jsem začínal pozdě a není to něco, co bych nějak výrazně chtěl měnit, protože prostě takový já jsem a nechci být zbytečně jako extrémně komerční, jo? Určitě by se dalo spousty věcí udělat mnohem jako zdánlivě rozumějíc, jo? Ale prostě by to bylo něco proti mé strsti a to je něco pro mě hrozně důležitý, jo? Takže prostě snažím se zachovávat si nějaký svůj jako obraz toho, jak funguju. A druhá část, která to jako nastavila, je, že prostě jsem na to prděl často, že jsem měl různý takový ty výpadkový pauzy a prostě a nemá cenu jako se dohadovat nad tím, proč byly, jo, ty vogo, mě dochází ten. Vidíte, já tady se bavím a dochází mi kyslíček. Snad tam dojedem. To dojedem. No, takže jsem měl takový ty výpadkový pauzy. Nemá cenu se tady dohadovat nad tím, proč byly nebo nebyly. Já si jich jsem samozřejmě vědom. Vím, že to hrozně ovlivňuje ten kanál, že pauza měsíc vlastně, tak potom další 3 měsíce pomalu trvá se vrátit do nějakého normálního režimu, co se shlédnutí týče a tak. Tak, paráda, super. A já přemýšlím, jestli si tadyhle rovnou nekoupím to palivo. Ne, to mám ještě dost. Tady. Sem určitě ještě se budu vracet.
Tak, trošku jsem se zděsil, já jsem se tady rozkecal a pak to dopadlo takhle, ale dobrý, dobrý, dobrý. No, takže tohle to jsou mi jako skutečnosti naprosto známý a určitě si nemusíte myslet, že něco takového ignoruju, protože ani náhodou, já samozřejmě si toho jsem vědom, ale chtěl bych to trošku zvrátit v tom ohledu, že prostě budu se snažit makat, takže budu doufat, že to jako časem oceníte. Jo, já chápu, že prostě po takhle dlouhý době zase tohle asi celý neurvu, co? Ale mohl bych to jako odříznout tady. Aspoň bychom... Jo, to odříznul asi dobře, člověče, koukám. Tadyhle totiž, tadyhle jsou body a celý tohle to skutečně patří... No tak to je bezvený. Hotovo? To tam drželo jenom na tomhle, no tak to je paráda. 780 kilo to má. Já to tam takhle trošku nasměruju. A ono mi to tam dolítne, jo? Ono stačí nasměrovat to správným směrem a nakonec to tam dolítne. Bezvadný. Zároveň tam vidíme tu cenu, jo, za kterou, nebo jaký finance za to dostaneme. A tadyhle je hnedka druhá strana, takže to uděláme také. A já se tam otočím a přejdu tam taky z téhle strany, abych to potom mohl házet dolů a neházel to nahoru, což by pro vás mohlo být ještě asi víc matoucí, než to teďko už musí být. Tak. A díky tomu, že jsem měl tyhle ty různý pauzy a tak, který bych už určitě jako nechtěl v takovéhle míře opakovat, jako minimálně v následujících snad několika letech, budu se snažit, jo. Samozřejmě záleží na tom taky, jak to půjde prostě. Pokud by to nemělo fungovat, tak nemá cenu asi v tom úplně pokračovat, ale to je až jako krajní věc, takže věřím tomu, že to bude jako fungovat. No a snad tyhle ty pauzy už nikdy nebudou, a o to víc, to, že byly, tak si hrozně vážím členů, kteří tady se mnou zůstali, takže fakt hrozně moc díky. Tohle to, dá se to celý urvat, to je super, to tam se nedivím, že ta loď je na zrecyklování, tam na nic nedrží už. Já teď sledujte, jo, jako, my jsme začali, prostě byla to celá plná loď a teďko, jasně, pořád je to relativně, to vypadá, ale už začíná být taková trošku jako taková ořezaná a není to úplně ono, jo, tady jen se ta díra, tady jsme vlastně ten poklop, už tam vlastně, já tam vlastně ani nemusím chodit tam tudy, no. Tak opravdu mě hrozně zajímá, jak je to s těma palivovými nádržema, jestli jako dokážu jí vyrvat, aniž bych, počkejte, ona je tady, ok, tak tohle to mě zajímá. Ok, říká mi to? Ty jo, já se to, no ale já bych nejdřív asi, než začnu tady řezat, tak bych vzal tu palivovou nádrž. Prosím, jo, bezvo, vypadá to, že jo. Teď nevím, jako jestli do ní, nevím, jestli je plná, ale tak vzhledem tomu, že tady bylo nebezpečí nějakého jako výbuchu, tak asi bude. Bude plná, proto jsem s ní nechtěl moc bouchat tady, ale to se očividně jako, kam zmizela? Nádrži. No, tady seš. Tak počkejte, já půjdu takhle za ní, to bude asi bezpečnější a bude mi táhnout před sebou, ne za sebou. Tak, zabrzdíme si, klesnem si. Tak. A jsme venku, super. Ani to není za tolik, 28 tisíc, to není zas tak moc, tamhle to tam pořád pluje. Tak počkejte, já tomu trošku pomůžu. Dobrý. To odchytávají očividně. A potom to nějak asi se sbírají, jo, to je nějaký jako takový silový pole, kde to odchytávají. Mimochodem už budeme na druhém levelu, to je super. A to jsme se zdánlivě té lodi ještě ani pořádně nedotkli, to jsme ji ještě nezačali rozřezávat ani. Ono za to jsou samozřejmě nějaký jako další bonusy, když to získáme, ale pro mě je to spíš takový jakože taková dobře odvedená práce a ten pocit té dobře odvedené práce, jakože že za mnou nic nezůstane. Já bych teďko samozřejmě mohl odejít a když mi o odchodu, tak si jdu doplnit teď už i palivo a kyslík taky. To je něco, co právě při té první lodi, při tom prvním rozřezávání nebylo nutné, takže jsem na to nebral vůbec ohledy a vidíte, jak to málem předtím dopadlo špatně.
Ta hudba je taková zvláštní. Já bych upřímně bych si k tomu, by mi k tomu mnohem víc seděla nějaká taková ambientní, klidná prostě hudba, tohle ten takovýhle jako, tohle sedí tak do nějakého westernu spíš, ale jako v pohodě. Tak a palivo, bezvadný. Tohle je velký výtah, co? Wow, to je obrovský. Jinak hrozně se mi líbí, jak to mám skrze ten Game Pass, tak se mi hrozně líbí, že oni tam zavedli v kooperaci s How Long To Beat, což je stránka, kde si zadáte hru a tam vám vyjede, jak pravděpodobně nebo průměrně dlouho trvá její dohrání, třeba dohrání hlavního příběhu, potom nějakých vedlejších úkolů a tak. A v kombinaci s tím How Long To Beat, tak oni to zavedli právě na kartu té hry a vidíte to tam vlastně, když si dáte kartu té hry, když si ji dáte instalovat, tak vidíte vlastně, kolik vám přibližně zabere času, což mi přijde super. Mimochodem u téhle hry to bylo 26 hodin na hlavní příběh, si myslím. Což asi jako sedí pro vzhledem tomu, jak to trvá dlouho. Tohle video asi bude dost dlouhý. Já jsem původně očekával, že bude mít třeba tak 40 minut maximálně, ale asi bude mít ve výsledku víc a ono asi není se čemu divit, přeci jenom prostě je to loď, kterou jsem ještě předtím neměl, jsou tam nějaký nové věci, například právě tadyhle recyklování do tý, kam jsem to až odlítnul, tadyhle do té zelené části. No, pojď sem. Wow, to jsem ho trošku, ježmarja, jsem ho trošku to, moc rosto. Rozohnil, doslova. Hele, a krásně tam dolítne. Začátek byl takovej ošemetný, ale ten konec, ten závěr, krásný, super. Druhý cíl máme za sebou, loď se na první pohled stále jeví, že je úplně netknutá, ale teď přijde to pravý řezání. Já myslím, že jsme se totiž zbavili už veškerýho nebezpečí, který na té lodi bylo. Já se pro jistotu ještě takhle podívám, ale vypadá to, že skutečně teďko už to jsou jenom jako kusy, kterými musíme rozřezat, rozdělat a dát a zrecyklovat na správná místa. Vypadá to tak, podle mě. A já bych začal prostě tadyhle s tou částí tím venkem, ať to tady prostě odděláme a dáme to pryč a můžeme sem bez problému lézt. Jo, tohle to já ještě vezmu, jestli si to jde utrhnout. Jasný, že to jde utrhnout. Tak vlastně by se mi možná ten spodek té lodi hodilo tam udělat díra, že bych rovnou tyhle věci mohl tam házet, ale ono jich asi už moc nebude ve skutečnosti teďko. Těli těch v podstatě zelených. Tak tadyhle si já teda to přepálím. Jasný. Přepálím tady na druhé straně. Jasný. Poklesnu si. Zabrzdím si. Omrknu. Tohle je do modrýho. Tohle je ještě do zeleného, ok, tak to já si vezmu. Urvat. To zase mi dochází ten kyslík tam. Bych si potřeboval vzít nějaký batůžek. No, to právě mám batůžek, že jo, s kyslíkem. Chápu. Tak jsem chtěl říct větší batůžek. S více kyslíkem. Tak. Jinak samozřejmě vlastně, když se nad tím pozastavuju, že by to bouchlo, tak to je otázka ve vesmíru, jak moc by to bouchlo bez kyslíku, že jo? To by byl spíš taková jako nějaká asi imploze? Nebo něco takového? Tam to hoření je takový určitě omezený. Tak. A koukejte, prostě se to zvedlo a celý to můžu dát do modrýho, vypadá to, že jo? Takže vezmeme. Hop. A jdeš do modrýho, kámo, a jdeš do modrýho. Mimochodem, pokud bych si řekl, OK, tohle je na mě moc těžký, nebo cokoliv, něco takového, tak to můžu celý vzít, tohle a rozříznout na půl. Ale vzhledem tomu, že vidíte, že přestože je to takový někdy těžší, tak s tím dokážu manipulovat ve směru, v jakém já potřebuju, takže prostě zatím nemá cenu tohle rozřezávat. Ale určitě si dneska něco rozříznem, to se nebojte, že bychom se k tomu nedostali. Tak jo, tak jdeme dál. Super, super. Co ten spodek té lodi tadyhle? Myslím si, že ten je další, ne? Takže takhle. Tak.
Tak, jo, on nám celý takhle spadnul, super, tak tady uděláme to samý. Tak, jinak vidíte, že tam je i teplota tohle z toho, taky jsem si teďko, když jsem si všiml té teploty, nebo jsem jí zmínil, tak jsem si všiml, že mi zase opět pomalu začíná docházet kyslík, takže já si tam dojedu. Je to moc pěkný, já jsem, nevím, jestli vlastně celou tu hru se budeme nacházet tady na tom jednom místě, nebo jestli navštívíme nějaká další místa, to mi samozřejmě klidně napište, pokud už to máte za sebou, nebo jste dál, prostě já jednoduše, jo, já říkám, tohle je druh, tohle byl, já jsem měl trénink a tohle je druhá loď po tréninku, takže, takže v tomhle ohledu je určitě mnoho z vás zkušenějších. A nevím právě, jestli zůstaneme tady jenom na tom místě, tadyhle nám něco odjíždí pryč, nebo odplouvá, jestli zůstaneme jenom na tomhle místě, nebo se potom budeme pohybovat jinam, ale řekl bych, že když tady vidíme tyhle výtahy, tak jako láká mě to trošku jako i někam jinam. Tak, tohle to se nám prostě, ani nevím, jak se to stalo, ale prostě se to tam oddělalo, takže já s tím flusnu na tohle místo a jdem na spod lodi. Já myslím, že se nám to povede docela dobře. Věřím v ten pátý. Tak, tohle to by teoreticky mělo jít vzít? Ne? Tohle? Tohle jde vzít, OK, super. Jo, a ten zatím asi půjde vzít. A celý ho můžeme hodit tam. Tak trošku srovnáme. Srovnat. Tak, tam už asi dojede. A tadyhle hnedka nám odpadává další. Takže ho tam vezmeme taky. Dobrý. Vesmírní hry mě obecně jako hrozně lákají, ale přijde mi, že jich za stolik není jako takových zajímavých a dobrých. Trošku mi to vizuálně připadá jednu hru. Je to podle mě třeba tak hra z roku 2010, 11 možná? Spíš 11, já už si nepamatuju, jak se jmenovala. Byla to multiplayerová střílečka ve vesmíru. Byla to střílečka od tvůrců 3D Marku, což byl software na zhodnocení výkonu hlavně vaší grafické karty, ale i procesoru částečně asi. A oni udělali střílečku jako na ten rok s velice, velice dobrou grafikou, velice náročnou a bohužel nikdo nehrál. Ale bylo to jako docela zajímavý, jako určitě to nemělo moc obsahu, ale jinak byla zajímavá docela ta střílečka. Tak, teďko já se tadyhle chci kouknout vlastně, kde budem moudrý řezat dál, takže možná tohle odříznout, tuhle pasáž, tuhle část a ještě já ji omrknu takhle zvenku, vidíte, že je super, že teď už můžu prostě takhle vylítnout ven. Tahle celá přední část by byla do modrýho a tohle taky do modrého, aha, ok, super. Já jsem myslel, že tohle bude do pece, do spalovny, ale dobrý, tak tím pádem super, uvidíme, jestli s tím zvládnu, jak moc s tím zvládnu hejbat. Tak, tadyhle já se srovnám, ať nejste úplně tak zmatení. Chápu, že pro vás to prostě musí být. Ty, ale ono to asi odřízne, koukám, že ono to asi, tohle z toho, co dělám, tak vezme jenom tadyhle ten, takový ten kříž, to X-ko. Možná. Jo, vypadá to, že jo. Takže tam ten zbytek té části té lodi budu muset prostě jako uříznout skutečně. Tam nejsou žádný body, na kterých by to drželo. Teď jsem zmatený i já, always. Já to asi neprotlačím totiž. To je takový ježek v kleci teďko, trošku mi to připomíná. Možná kdybych to jako správně natočil a mezi tím se tady udusím, ne? OK, tohle asi zatím neprotlačím. Dobrý, tak já tadyhle zkusím oddělat tuhle část. Bych teoreticky jako tu loď už mohl nějak jako rozříznout, protože tenhle se čas na ničem nedrží speciálně. Asi za chvíli budeme muset začít rozřezávat, jakože víc rozřezávat. Ještě se mrknu. Hele, tadyhle jsou místa na odříznutí, dobře. K těm se dostanu. Nevím jak. Můžu to vyrvat? Ne, drží to tam, škoda. No a zase mi pomalu dochází kyslík, tak já si tam pro něj dolítnu. Normálně bych řekl doběhnu, ale tadyhle toho moc nenaběhám. Takže řekněme dolítnu.
víte, taky tam bylo vidět, že ta cena toho kyslíku nebo čehokoliv paliva nebo cokoliv tadyhle z nějaký to léčení asi, takže je skutečně jako drobný oproti tomu, co tadyhle recyklujeme, protože jenom ten blbej vypínač stál nějakých skoro 85 tisíc dolarů a tadyhle kyslík je za 16. Takže očividně kyslík tady není zas taková drahá komodita, což je zajímavý, že jo, samozřejmě, ale chápu. No a teď bude muset teda začít řezat trošku do té lodi. A to, že řežem, tak samozřejmě tím ztrácíme nějaký určitý části, protože prostě si je třeba odříznem. A takže budeme se snažit být, nebo já se budu snažit být co možná nejpřesnější řezač. Přemýšlím, jestli tady ještě jako nenajdu nějaký slabý místo té lodi. A hele, jo, ty odítě jich tady mraky. Zkusíme. Tohle, dávat si pozor na teplotu, tu vidíte vpravo, dole, tak. A super. A to samé se stane asi s tím spodkem, že? Jo, ale počkej, spodek možná tam ten nás pustí. Zajímavý. Bezva. Tak to mám velkou radost. A tady je někde i ten ježek v kleci, ne? Kde pak je? Tak jsem slepej? Kam zmizel? Tady byl, ne? Halo, ježku? Ježku, jsi to ty? Kdo slyšel Lukášův vtip? Tohle patří celý do modrýho. Tak to dáme celý do modrýho. Jak jsem mluvil o tom, že si myslím, že by se tohle to možná hodilo i na nějaký ten takový. A sakra, tam bylo na tom přidělaný, vidíte, že jsem ztratil nějaký kredity, protože na tom bylo světlo, který tam nepatřilo. A já jsem se ho nevšiml, tak já se ještě než tam tuhle část, tak se podívám. Jestli tady... Tak vypadá, že není nic, co by tam nepatřilo. OK, takže dobrý. Jak jsem říkal, že si myslím, že tohle by se hodilo na nějaký ten mluvící stream, že bychom se tam mohli spolu bavit a tak, tak mi dejte vědět, jestli byste o tom měli zájem a jestli máte ještě taky nějakou takovouhle hru, kterou byste třeba ode mě chtěli, že by byla takováhle víc povídací, kecací a třeba by vás to bavilo. Tak hele, tadyhle. Zatím jsem neříz, co? Jakože jak jsem sliboval, že říznu, tak zatím jsem neříz, ale nebojte, určitě na to dojde. I kdybych měl říznout jen tak, tak prostě na to dojde nakonec. Zdej, co se jako teďko stane. Co mi tady odjede? Odjelo tady něco? Asi ne. Vlastně tohle z toho už bylo k ničemu. Moc mi přijde. Já tamhle je naše X-ko, super. Nebo náš ježek. Spíš tomu říkejme ježek. Pojď ježku. Patříš do modrý. No, tak ježek očividně stále mi není souzen, ale ne, já ho zvládnu. Já ho odsaď dostanu. Možná, že ne. Když to vezmu takhle spodem, kam zase zmizel? Kam zalejzáš? Pojď sem. Tak, dobrý. A teď. Do modrýho s tebou. Ty jsi mi dal teda zabrat zatím ze všeho nejvíc. No a jak lehký je a určitě za něj, no. To se ani skoro, ten progress bar se skoro ani nehnul, když jsem tam dal ježka. Mně přijde, že celá ta loď už se nějak začíná mi točit. Je to tak? Jo, ona se mi celá rozpadla. Aha, OK, dobře. Tak, takhle to přátelé potom vypadá. A tohle z toho... Tohle kdybych celý vzal a zrecykloval, to by bylo super najednou, ale ono to nejde, jo, tady, nebo jako jde to, ale jsou tady části, které prostě nepatří na jedno místo. Nebojte, všímám si kyslíku i paliva, já tady jenom tohle z toho dodělám a půjdem na to. Tak, dobrý. Udělám to rovnou tady, to stihnu. Tak, určitě oddělá zase nějaký další části, ale tadyhle světlo, už jsem, vidíte, už jsem si, už jsem,
se poučil, tak to potom vyrvu, že oddělá nějaký další částky a já, když se vrátím, tady koupím kyslík a palivo, když se vrátím, tak ta loď už bude rozpadlá zase na další části. Se trošku srovnám, ať jsme v tom původním, v té původní orientaci, v jaký jsme začali, abyste měli aspoň trošku větší přehled. Tohle to nedalo by se to vytěžit? To je jako byl, jak byl ten Phoebin brácha v Přátelích, který rád přetavoval plasty, tak já jsem takovej tady dal přetavovač lodí. To je dobrý, no. Jak říkal, že má rád věci, které se dají přetavit a nemá rád věci, které se přetavit nedají, no. Tak já jsem vlastně člověk, který má rád věci, které se dají takhle rozřezat a zrecyklovat. Pěkně se nám rozpadla ta loď. To bylo takový nic, že? A najednou prostě, kde nic, tu nic, tak najednou loď je na půlku a už je taková celá pokřivená, no. Tak, tohle to? No jasný, já jsem věděl, že to půjde tak. Dobrý, zastav. Tam je to světlo, které já z toho chci vyrvat. To já jako vím moc dobře a to mě už nenachytá. Jenom k tomu musím dolítnout. Ono to jde, samozřejmě to jde tím směrem, protože to nemá žádný odpor v ničem, takže jde to tím směrem prostě, co jsem to poslal a já si tadyhle chci vzít to světlo a šup tam s ním. Sice je to zaprt to světlo, ale a tohle celý vypadá to, že opravdu můžu dát do modrýho. No tak super, tak jdem na to. To by mohlo být za slušnou cenu. Ani ne, 28 tisíc. Tak teda to ten blbej vypínač původní, který jsem házel do toho zeleného, byl za víc. Takže objem není vždycky to nejdůležitější, že jo, ženy? Tak, na druhé straně to samý. Předpokládám, že tam bude také světlo. Takže ho zkusím vyrvat. Jasný. Světlo vyrvat. Světlo hodit. Wow, tohle vzít. Hodit do modrýho. Co to světlo? Doputovalo tam? Nebo co se s ním stalo? Tady je. To je ono? Asi tam je? Ani jsem si nevšiml. Bylo asi tak za málo, že jsem si to ani jsem to nepostřehl. Ale už tam doputuje. Tak šup. Krása. Paráda. Tak a tady se nám dostává další věci, který můžeme rozřezat. To je krása, co? Hele, zeleňák. Jo, počkejte, to je palivo zase. No tak to ne, to já budu opatrný tadyhle. Si tady odříznem tyhle ty venkovní části. Tě můžem vzít a hezky dát do prčic. Tak a hlavně být opatrný. Tady jsou světla vidím. Tak, ok, teoreticky by tohle to mělo snad už jít vzít, si myslím. Uvidíme, jestli to tak skutečně je. Jde, super. Ty kusy, jak tady lítejte, bezva. Tak, zastavit, prosím, trošku, nebo to zpomalit aspoň. A tadyhle vzít zase světlo, vytrhnout a šupsím tam. Tak tohle je opět celý do modrýho, zatím jsme nic nedali do té spalovny, co? Do té pece. Nebojte, bude tam. Nasměruju. A dobrý, to už tam dolítne. Co to, tadyhle ten kus. A tadyhle by měl vzít, nebo jít vzít už rovnou tenhle ten další, si myslím. Jo, je to tak. Super. Opět obsahuje světlo. Takže opět si tady vyrvu světlo. Je to hodně relaxační, musím říct. Hodně relaxační. A docela mě to baví. Zvědají, do jaký míry jakoby se to shledá s úspěchem, tohle z toho video, protože věřím, že pro mnoho lidí to naopak bude jako zbytečně nudný. A chtěl bych ten obsah mít relativně variabilní. Opět se vracíme k něčemu, o čem jsem tady dneska už několikrát mluvil, prostě o nějaký jako budoucnosti toho kanálu. A přestože bych chtěl dělat ve většině případech mnohem kratší videa, tak občas nějaký takovýhle jako delší bez prostřihů zbytečných, nebo zbytečných, no tadyhle zbytečných řekněme.
Tak, jak to tady máme? Tohle z toho už asi vyrvu, že jo, předpokládám. Tak, pojď. Šup, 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 šup. Hezky opatrně, nevím, jestli to něco se s tím může stát, ale asi řekněme, že jo. Tak chci být opatrný. Tak, a hodíme s tím. Hodíme s tím tady dolů. Kyslík, dávám si na to pozor, nebojte. To už je začíná být fakt jenom takový torzo té lodi. Za chvíli budeme mít třetí splněný. Tak, já to tady ještě přetavím. Aha. Aha, tohle to je co? Kam to patří? Jo, tohle celý do modrýho? Jo, to vypadá, že celý do modrýho. Jdu si pro kyslík. Zde, jestli zvládnem ten pátý. Jako zatím tam zbývá ještě docela značná část té lodě. Hlavně nám nesmí tam propadnout do toho zeleného celá ta část. To by bylo blbý samozřejmě, to by se nám nelíbilo. Tak, zasednu. Kyslíček, jdeme pryč. A jdeme zpátky. Počkej, tohle to, já jsem myslel, že to tam už doputovalo. Ale. Máš jít dolů, šupaj jde tam. Tak, super. Tohle to celý modrý? Celý modrý. Taky. Víte, že tohle to jde mnohem pomalejc než ten. A, máme třetí. Wow. Jsme překročili najednou vodost. OK. Dobrý, je tohle. A, co to bylo? Dobrý. Tohle bych řekl, že je celý do modrýho, ale není to pravda. Náhodou je tady jako velká část, která je do pece. A to je tahle část, což je super. My jsme si ji hezky odřízli. A ona se nám jako opravdu takhle hezky odstraní. A ta vypadá, že je opravdu celá do té pece. Já se ještě se na to mrknu určitě. Hele, ale všechno se to nějak nepřiměřeně blíží k tomuhle zelenému. To se mi jako nelíbí. Je to celý. Tak celý do pece. Za kolik to bude? 11, necelý 12 tisíc, tak to jsem teda čekal víc, no. No dobře. Srovnat. Pojď. Tak. No pojď. Šup. Do spalovny s tebou, hezky. Ha! Tak, dobrý, to už tam doputuje. To je dobrý torzíčko tý lodi teda. Ne, tam byly dveře. Sakra, ale za 1500, no, tak to je prd. A světlo. Ojojojojoj. No, vidíte, to jsou věci, kterých jsem si prostě nevšiml. A tadyhle je ještě podle mě to sklo, který taky nepatří celý do toho modrýho. Je to tak, že určitě. No, jasně. A sklo je za hodně, tyjo, tak to já chci určitě jako vyříznout. To jako já tady nenechám. A jak to uděláme? Hele, já bych to viděl tak, že nebudeme se snažit vyřezávat sklo, ale že odřízneme prostě zbytek té lodi od skla. To by asi podle mě bylo lepší. A teda jdem na to. Tak, já to přejdu tadyhle, takhle. Přemýšlím, jestli to jako... To jsem moc daleko, že jo, určitě. To asi nepůjde takhle na dálku. Dobře, tak hele, tak to uděláme, budeme chytrý. Uděláme to takhle odsaď. To by mělo jít, ne, doufám. Co? Jde to? Nejde? Aha, OK. Tadyhle nám řeza jde. Jsem chtěl jako odříznout prostě ty jednotlivé části, ale očividně mi to nepovoluje. Musí to být červený, aby mi to... Pozor. Tak, dobrý. Aha, OK, tak dobře, to fungovalo tady jenom na téhle části. Tak, OK. No tak budem teda to, no. To, co jsem původně nechtěl, ale jdem vyřezávat prostě sklo.
jsem chtěl rozřezat celou tu část. A, super. To je ono, dobrý. Tak jo, já, ať mi to tady zbytečně neplave. Tak já to tam hodím. Tak, dobrý. Tak, kde plavu já? Tak, já plavu tady. Super. Kystík máme už ani ne půlku. Tak, tady zkusíme to samý udělat. Co? Nic? Na čem jako držíš? Tadyhle drží. Aha. OK. Tak teď držíš na čem, prosím tě, mi řekni. Ne, uf. Jo, a tadyhle, chápu. Vidím, chápu, zaznamenávám a já to vezmu zevnitř ven, abych si nerozříz tady, nevím do jaký míry, nebo do jaký hloubky to bere, takže to vezmu tady takhle, tak, otočka. Řezačka, a to už nikde nemůže držet, ne? No, skutečně nedrží, jo, drží to ještě? Tak, na jaký části to jako držíme, řekni, měte. Skutečně nevím v tenhle moment. OK. Zastav se, prosím. Tyjo, fakt to drží pospolu ještě. Dobrý, musím si jít pro kyslík, pak to dořešíme. Palivo zatím dobrý. Skoro dvě třetiny mám ještě. Ten kyslík je nejhorší. Ale zase, když nad tím tak přemýšlím, nad tou cenou, tak ono se to asi docela nastřádá. Mimochodem jsou tam různé obtížnosti, já to hraju na tu normální, na tu nějakou běžnou, ale jsou tam i jednodušší, ve kterých není potřeba ten kyslík vůbec řešit. Takže pokud byste to chtěli opravdu jako totálně, absolutně rekreační, tak i taková ta hra umí a může být. Tak... Tuhle část taky teda, to není ta s tím sklem. Ta, kde je s tím sklem, vlastně ani teďko nevím, kde je, abych byl upřímnej. Tak. Tak kde pak seš? Kde jsem tě ztratil? Vidíte to? Já to totiž nevidím. Kam to odlítlo? Nevážně? Kde to je? Co? Vždyť jsem to... Vždyť to nebylo nějak rozjetý, ne? Mě neříkejte, že jsem o to... Mně přišel, to sklo bylo za hodně peněz. To bylo za mnoho kyslíků. To by byla velká škoda. No tak kde seš? Já teď vyplýtvám kyslík na to, že to tady hledám, samozřejmě. Ale já to fakt nevidím. Ty brďo, opravdu to nevidím. Dobrý. Tohle se dá vyrvat, nedá se to vyrvat. Tak jdem tady oddělat tu druhou část té lodi. Ty, kde to je? Mě říkej, že to někam padlo prostě? Zajímavý. No. Tak, vidím tady světla. Takže na ty si potom musíme dát pozor. Tohle přepálíme hezky všechno. Měl by to i v pohodě, tady nevidím žádnou palivovou nádrž. Tohle je co? Něco, ale... OK. A je to za čtvrt milionu, no tak to se Kulichovi hodně líbí. Já se tohle z toho prorazit takhle. Duc, ne, musím, ale jo, malinko jsem s tím hejbnul. Já dobrý, povedlo se mi to. Tak, světlo vytrhnout. A jsem s tím. Tak, to tamto za čtvrt milionu, to je dobrý určitě. Tak přemýšlím, jestli tadyhle je něco, co
co by nepatřilo do modrýho, ale podle mě už ne. Ježi, jdou dvě spolu, dobře, to určitě nechcem, protože v tamtom druhém je minimálně ještě to světlo. A tohle si myslím, že může být bez problému tam už doplout, doputovat. V druhém je světlo, takže to vezmeme. Hodíme a teď určitě tam budou ještě nějaké další věci v tom, protože tam je tohle. Nebo ne, jo, to je celý je to modrý? No tak jo. Tak tomu budu asi věřit. Vypadá to, že vevnitř už nic jako není. A to za 91 tisíc. Skoro tuna, nebo 933 kilo, no, takže jako. A taky se tomu vůbec nechce hnout. To nám dá hodně. Mě mrzí to sklo. Tak jsem se s ním tam vyřezával. Není to ono? Ne, to není ono. Ono tam nedoputovalo ještě předtím. Tohle to. Teď tady lítám docela zběsile, co? Asi je to pro vás teďko v ten moment určitě jako mnohem víc matoucí. Chápu. Budu se snažit to trošku omezit. Nicméně nahoře, v té léně, vidíme jakoby zničený věci. A to je takový ten červený milimetr jenom napravo té lejny, takže panel nanokarbon, ok, to byl tohle. Takže očividně jsme jako o to asi jako nezničili jsme to, nepřišli jsme o to asi. Teď jde o to, kde to je, no, jako tady v tom vesmíru. Wow, tohle je vtipný, ale. Tak a tady bylo něco za čtvrt mega, to, co se mi jako líbilo. Tak se na to jdem kouknout, co to tady vlastně je. Tohle to. Fajn. Dobře. A za chyba mít 4. Vím, že dochází k pomalu kyslík i palivo, tak tam potom půjdeme najednou. Aha. Je z toho jenom nějak vyzobu tohle. Jo. Teď by to měla být celá tahle část volná, bych předpokládal. Většina z ní patří do modrý. Sklo, kde pak si moje? Jdu si pro kyslík a palivo. Nedovedete si představit, jak bych byl naštvaný, kdyby mi tam před nějakou dobou skočil achievement a já jsem zjistil, že mi to půl hodiny už nenahrává, ale naštěstí to tady jako aspoň vidím. Tak, takhle, dobrý. A jdem, pokračujem. Je to teda určitý i čas jako s časem. A zatím to vypadá v pohodě. Ono na ty těžší obtížnosti asi by to potom bylo náročnější. Tak teď přemýšlím, kolik to váží. Tohle to bude celý vzít takhle, že jo? Ano. Tak, dobrý. A tohle ta část je tam přidělaná. Aha, OK. Dobře. OK. Tak jo, tak tu asi musíme odříznout. Teda tím pádem. Ne, ona tam drží tadyhle s tím. To já jsem tam neviděl totiž ten moment. To je ona. Tak a má i tady na druhé straně? Předpokládám, že jo? No jasný. Tak, ale už se pustila. Je to za čtvrt mega, přátelé, skoro. Takže šup tam s tím. A sledujte tu vrchní lajnu, jak nám nafičí. Wow. 4 máme. Super. Tu 5 dáme. To si myslím, že zvládnem. Tohle stojí, je to celý do toho? Je to celý do modrýho, to vypadá. OK, tak jo. Tak to dáme celý do modrýho. Jasný. Tak šup. Jo, ono, jsou tam 2 kila. Jo, jak jsem předtím říkal, že to má skoro tunu, tak to jsem podle mě koukal jenom na část té části naší, takže to mělo určitě víc, protože celá tato část má skoro tunu, jako opravdu skoro, a tam to bylo 933 kg a bylo to mnohem větší, takže to byla jenom ta v té závorce určitě. Super, tak kde je zbytek lodi? Ten už tady pomalu není vidět, protože jako docela se nám zmenšila. Super.
Doputovalo to tam, jo, to ještě to tam putuje. Tak je tady ještě něco, co bych jako tadyhle mohl oddělat tohle, to můžu oddělat. OK. A tím se asi dostane opravdu k celý týhle z té přední části, to, co jsem původně jako chtěl a zamýšlel. Tak možná, že teď to opravdu jako odpadne. A to je hodně těžká část, no, takže s tou asi jako nehnem, ale možná, že... Co? Ne? A? Vůbec? Asi ne, to je... A i kdyby, tak by to možná bylo moc těžký na to, aby jsme s tím hnuli. Dobře. Tak tady přemýšlím, tohle to jsou... Ja, jasný. Tohle to jsou všechny části do spalovny. Takže bychom si je začali rozřezávat postupně, protože jo, tady opravdu není asi nic do modrýho, takže zkusím začít rozřezávat, no. To je těžký hrozně, ale jenom tenhle ten část. OK. Dobrá, tak to zkusíme nějak jako rozříznout na menší a uvidíme, jak se nám s tím bude dát manipulovat. Tak, takhle, tak. Tak uvidíme. Jo. Víte, že teďko já jsem přišel o nějaký kredity, protože samozřejmě jsem kousek odříz. Je to asi nějaký nutný zlo. Tady jsem to odříz asi líp, koukám. A! Ha! Dobrý. Tak tohle z toho se celý to... Ne, jenom tahle část, tak to je super, s tou se bude líp manipulovat. Za 2800? To se mi ani nevyplatilo. S tím kyslíkem v kombinaci, kolik jsem vyplejtval. To je prd, tyjo, pěkný. Kde to drží tohle z toho ještě? Tadyhle. Tak, teď už by to mělo celý tohle z toho jít, jasný. Takže berem. Tak. A tamhle hážem. Za chvíli zase budu muset pro kyslík. Vím o tom. Myslím si, že to prvotní, když jsem to málem nezvládl, tak to už je za námi, že teď už si toho všímám dobře, takže to asi už bude pohoda. Tak. Tohle to, no, to... Prdlajs úplný, ale dobře. Nechceme, aby tady po nás zůstal nějaký bordel a já bych chtěl hrozně to sklo, který ale nevím, kam je odlítlo, no. Tam byly dveře? Ty vogo. Jaj. Dobře. Tak jo, tak pokračujeme v rozřezávání tadyhle. Týhle sílevný části teda, která jako... Jsem docela zklamaný, abych řekl pravdu. A. Kde pak je to? Tamhle. Musíme si jít pro kyslík opět. Věřím, že palivo už dneska kupovat... Asi palivo už dneska kupovat snad nebudem. Kyslík určitě si potom ještě minimálně jeden dáme, no. To nemusím... Nemusím to splnit úplně na max, ale tu pětku bych chtěl splnit. A to věřím, že se nám jako povede, ta pětka. Sklo mě fakt štve, protože to bylo asi za 80 tisíc to sklo, to je pěkných jako pár kyslíků. Předpokládám, že potom budeme mít nějaký lepší vybavení, takže třeba vydržíme díl nebo něco takového, že to bude i nutný pro to, aby se dalo postoupit dál, protože... Koukám, jestli to někam jako neodlítlo, ale je mi to hrozně divný. Tak jo, tak jdeme dále. Dá se tohle z toho celý vzít? Ne. Můžu tohle z toho celý říznout? To by bylo jako hrozně super, kdybych tohle z toho celý říznul. A prostě... Teoreticky by to možná jako mohlo jít. Jo. A prostě to celý vzal, ale na to asi nebudu... Nebudu mít sílu to celý vzít. Tak. OK.
Ale jo, jako řeže to dobře. Co je to volný? Vypadá to, že to je volný, ne? Si myslím. Co? Na něčem to tam drží? Ještě to tam na něčem drží? Na tomhle to tam drží, je to možný? Ne, ten je přidělaný. Tak na čem držíš ty? Na tom, ne. To musí, to vypadá už volně. Na tomhle. Co? Ne, to vypadá všechno volně. No ono je to možná tak těžký, že s tím prostě nehnu jenom. To je samozřejmě taky možný. No a když bych rozříz tadyhle z to, takhle. Nebo prostě, proč toto, prostě to dáme na půlku, že jo? OK. Jsem to rozstavil teda víc, než jsem asi chtěl. Ale dobře, OK. Tak teď už s tím hnu. Jo, teď už s tím fakt hnu, tak jsem to fakt celý odříz, super. Ale je to těžký, no. Má to 2,5 tuny. Táhej to, Marťo. Ale jo, jede to. Je to všechno do toho? Vypadá to, že to je ne, tady je něco do... Který je? Ty trubky, aha, OK, dobře. Tak počkejte, to je asi... Wow, dobrý, trubky musí jít do modrýho. Jo. Jsou za hodně? No, tak jakože takováhle trubečka za 9000, to jde. Tohle to za 3. Vydělávám na kyslík teďko v tenhle moment spíš, ale dobře. Beru. Hotovo? Jo. Super. Tadle je za kolik? 23 tisíc, 24, super, bezva. Mu říkám dobrá trubka. Asi začnu dělat v odvětví trubek. Dolítla tam, jo, letí tam. Trubky budou ty, které mě dostanou na 5. úroveň určitě. No dobře, tak ne, no. Trošku jsem čekal, že přidají víc. Tak, kde jsem zase ztratil tu plošinu? To je ono? To je ono, že jo? Jo, to je ono. Mi to odjelo zase někam. Dobrý. A teďka už tady skutečně předpokládám všechno, co patří do pece. Nebo do té spalovny. A pořád je to dost těžký, takže... Ale už se s tím dá jakž tak manipulovat. Tak, šup, hezky tamhle. Hop, tak. Dobrý, to už tam dojede. To samý musíme udělat, kde jsem? Tadyhle. Samý musíme udělat s druhou stranou. Druhá strana nemá trubky? Aha. Dobře. Je, Coca-Cola nějaká. Počkej, tam mají do pece? Fakt, to jsem netušil. Za $100, no tak jasný. Se vyplatí. Se hrozně vyplatí. A tohle je celý teda do pece, co? Tam žádný trubky nejsou, takže šup tam s tím. Jo, já se trošku začínám obávat, aby jsme zvládli tu... Ale jo, tak to bychom mohli. Tu pětku. Ha, tak. Dobrý, to už tam dopluje. No a zbývá nám tady tohle. V podstatě. Je tam něco, co patří někam jinam? Nebo je to všechno do modrýho? Vypadá to, že to je všechno do modrýho. A určitě je to tak těžký, že s tím nehnu a dochází mi kyslík, takže... Ne, tam byly zase nějaký dveře. Kůrně. Hele, ale už jsme skoro na 500, to zvládnem. To prostě zvládnem, dáme si poslední dávku kyslíku a zmáknem to. Já tomu věřím. Píp. Mám fakt chuť si zahrát Alien Isolation. A já věřím, že vy z toho budete mít radost, protože mě o to občas prosíte, takže si dáme určitě někdy Alien Isolation. Tak a teďko. Vypadá to, že jsme
věru. Já jsem zvědavý, jestli to zvládnu celý dotáhnout. Přes 3 tuny to má, no. Teoreticky, kdyby se postavili takhle přesně za to a jenom to tam jako trošku popastrkoval, tak to tam nakonec dojede. Mě trošku jenom tadyhle ta část mě udivuje, že je... Ale je do modrýho, OK. Tak zkusíme, schválně, jestli s tím vůbec hnu, jestli se to začne hýbat. Tak. Oh, no, začal jsem se značně hýbat já, ještě, že jsem nebyl proti peci, protože to by mě... No, tak jo, tak to bude muset rozříznout nějak. Protože to se nehnulo jako ani opíč, podle mě. Tak jo, tak jdeme řezat. Ne, nedovolíš mi řezat tady? Jak to, že mi nedovolíš tady řezat? OK, dobře. Dovol mi řezat, ty šupáku. Tohle mi povolíš jako jo, odříznout, to je od tebe milý, ale to je zrovna... A, pozor. Vidíte. Tak, super. Jsem doufal, že to bude těžký a ono to není moc těžký tohle. Ale je to zase za 4 mega. Uhuhu. To je přesně to, co potřebuju. Šup tam s tím. Sledujte. A máme to. Super. Teoreticky už by to stačilo, ale Marťa se nevzdává ještě. Hele, malinko se to hýbe? Nebo se mi to zdá? Ne, hýbe se to. Já necelý 3 tuny to zvládnu odtáhnout, ne? Snad. Pojď. Ne? Já zase nechci potom pejzvat další kyslík, jo, takže... Já bych to fakt nejradši říznul, ale ono mi to moc nechce tady jako povolit z nějakého důvodu, nevím proč. Mi to nechce říznout. Tak šup. Tam ho dotlačíme, jo. To půjde. Padej tam. O, dobrý. Žádný řezání není potřeba. Ho zvládnem. Flus. Jeď. Tak. A my se to tam trefí. Jo, dobrý, trefí se to tam. Šup. No tak. No. Wow, dokonce mi to... Wow, dokonce i nějakou samolepčičku mi to nabíd odemklo, tak to je super. Akorát jsme přišli o to sklo, no. Hele, tadyhle ještě něco. Nějaký bordel a ten už kašlu. Já myslím, že to byla velice dobře odvedená práce. Já doufám, že se vám dnešní takový víc jako... hodně víc povídací video z Hardspace Shipbreaker. Jsem se musel tady kouhnout, jak se to jmenuje, protože ten název je skutečně jako ošemetnej. Takže se vám to video z této hry líbilo. Budu hrozně moc rád, když mi napíšete, jak moc. A odpovědi na mé otázky, které jsem tadyhle určitě nadhodil častokrát a nechci jako všechny opakovat, protože už se s vámi chci rozloučit, už je to hrozně dlouhý a já jsem vám všem hrozně moc vděčný za to, pokud jste to dokoukali až sem do samotného závěru. Velice vám ještě jednou děkuji, mějte se krásně, doufám, že jste si to užili a budu se těšit samozřejmě příště. Ahoj! We'll be right back.